plesy, koncerty či divadelní představení. Takové akce se po desítky let konaly v Zábřežském kulturním domě. Teď se budova minimálně na rok uzavřela. Počátkem ledna totiž začala její rozsáhlá oprava. Ten náš kulturní dům byl postaven v rámci tzv. Akci Z na přelomu 60. a 70. let. Otevřen byl v září roku 1971. A protože neprošel za těch 52 let nějakou zásadní rekonstrukcí, tak město našlo prostředky a chystáme se na ní v letošním roce. Práce začaly stěhováním. Pokračovat se bude nezbytnými demolicemi. Potom samozřejmě bude následovat zahájení výkopových prací, které se týkají přístavby, která má vzniknout ze strany ulice Postřelmovské, která má být takovou jakoby zásadní pro jednak navýšení kapacity foaje a takového zvýšení komfortu vůbec toho kulturního domu. Vznikne tam nový prostor, který bude sloužit pro občerstvení účastníků. Sociální zázemí během přestavek bude velmi využívaný, protože ten dosavadní prostor foaje tak není dostačující. Současně tam vzniknou i nové sklady. Celková rekonstrukce se bude týkat i velkého sálu. Projde zásadní proměnou od podlah až po strop. Samozřejmostí je i nová elektroinstalace, nová audiovizuální technika, vzduchotechnika, nová ozvučovací kabina. Jde nám o to, že chceme vytvořit kvalitní zázemí pro kulturu ve městě, a to samozřejmě jinak pro návštěvníky, kteří přijíždějí z celého regionu, ale i pro účinkující. Zvýší se výrazně nebo zmodernizuje se audiotechnika, osvětlení, veškeré technické zajištění a samozřejmě slibujeme od nového kulturního domu také to, že bude v plné šíři vyhovovat požadavků na požární bezpečnost těchto objektů. Práce mají trvat zhruba rok. Město vyjdou na přibližně 90 milionů korun. Radnice přitom počítá s tím, že jí na rekonstrukci přispěje i Olomoucký kraj. V další etapě, která bude navazovat, se kulturní dům ještě dočká zateplení. Pro tuto část prací ale město nejprve musí najít zhotovitele. Josef Čermák, Televize Morava.